Je to dobrý, Peťo, je to tam. Pojď! Fanda. Musí. Aj.
Jsou mouchy, ty vole! Tak já se můžu žádat přidoukala bolestníka a můžu to použít. To jo. Co to tam vidím, ty vole, za fajera, vole? Co jsem si tam vzali? A ten přišel mimo na škací. Jo, to on je hráč. Kurva, já tě netočím, tyhle kecám, vole. No, ty tam máš tu, ne? Přijajte hokej! Tyhle, dejte už někdo gola, nebo to budeme dohrávat tady do toho skurvenou bránu. Budeme to napal to tady, kde máte golmana, jo. To je hodně slabý, vole. Dejte vlastního třeba, ty vole, hlavně, ať už se to vystřílá, ty vole.
někoho prosím. Ale, ale. To je gól tohle, jo. To je pěkný gól. Ty vole, desítka, vole. Přesný cílení, fandově. Thank you.
takové, vole? Dej to na YouTube, prej. Dáš to na YouTube. Dej to na YouTube. Já mám účet na YouTube, neboj. A dej odkaz na to, ať se na to podíváme. To bez zvuku, bez zvuku. To víš, že se podíváte, kuci. Bez zvuku. Thank you.